Takže, já vás tady vítám u Beta Studia. Pane bože, co to tam je za kripla? Ježišmarja, to bude asi Lux. Takže, čau, Luxi. Ahoj, Tešící. Samozřejmě, takže jsem tady Jakub Bax 5 a Lux 98. Budeme teďka natáčet takový krátký vlog, dalo by se tomu tak říct. Dálo. Tak Se skrytou identitou. o tom, co budeme a nebudeme dělat. Takže my vlastně to nemáme vůbec předem domluvené, takže budeme dělat i trochu blbosti, teda jako blbosti. Můžeme mluvit i blbosti, jako teďka jste mohli slyšet, že jo? Těch bude hodně. Tak počkej ještě. No, dobré. My to tam slyší. Dobré, takže no o čem? No třeba budu natáčet teďka, když mám už ten nový mikrofon, krásný, že? Unboxing nebylo, Trust. protože by bylo asi nezáživné. Jo. Trust, značka, značkový, ale to je mimo. Takže budu natáčet let's play na Mafii 2, možná i na jiné hry. Lux teďka tady točil videa z Ratchet & Clanka. To je jenom osobní, to se ani zveřejňovat radši nebudu. Přesně tak, slyšeli jste, ale tak zmuchláme a zahodíme. No, co dál? Co dál z mojí strany? Asi určitě nic. No, Možná nějaké prezentace, ale to nevím. takže možná Lux bude natáčet nějaké ty videa z nějakého Diabla? No to asi ne, Asi ne. Na to bych potřeboval něco lepšího na natáčení, nebo spíš lepší komp. A to je všechno, no. Tak, slyšeli jste názor Luxe na Diablo? Ani ho zatím nemám doma. Já mám trošičku teďka nějakou rýmu menší, ale nevadí. Tak, ještě něco bychom mohli říct? Já nevím, ty jsi šéf tohodle gangu. Tak, a je trošku sranda. Trošku. Trošku více. Tož, tak, co budeme ještě natáčet? Klapka z těch potřetí. Ta samá otázka, jenom jinak podaná. Co bychom mohli ještě natáčet? No určitě můžete psát do komentářů, co budeme natáčet, i když to nebudete dělat. Mám ten Blade, byste mohli nabídnout. Tož, Tam má- možná potom mám GTA San Andreas, Roller Coaster Tycoon 3, Mafii 2, Minecraft. Co mám ještě? Jo, já se tě ptám, co mám na vlastním počítači. To je teď docela inteligence, že jo? A potom bychom možná i z Playaku jedničky to Vigilante 13, nebo jak to bylo? to Vlastně byla docela stylem, jak sranda. jsem to natáčel já. Prostě přes webkamerku. A nebo ještě zkusit ten tvůj program. Který můj program, já Ten, žádný jak jsi program říkal, to, nemám. že se může na počítači pustit hry z Playaku. Jo, ale to by se někde muselo stáhnout. No, to zkusíme. Někdy zkusíme, je to taková stará, dobrá hra, že jo? Jo. A hlavně zábava. Tak to bylo hnusné toto. Čo neuduste. To se mi nestává pořád. No ale co, byl to takový kratší vlog. A delší kašel. A to by mohlo být tak všecko a možná ten vlog natočíme ještě nějaký. Tak s tím se s Podle vámi, ohlasu. s tím se s vámi teďka rozloučíme. Lux taky. Jo. Tak, čaute. Čaute. Ahoj.